No já už natáčím. Ale, brácha, koukej. Těžný ganga to. To je debil. Do Listova. Ty vole, tady fakt straší. Uvnitř šlo to, já si musím taky sednout. Dáme základnu. Ne, No, tak se rozběhni. Volejte celý Listov, pojďme sranda. Ty vole. Já nejsem tvůj brácho. Otočte! Ty vole! A zezadu jako holka. To je ono. Dělej! Je, kdyby mu vypadl. Ty vole! Má ještě. To je Magor. Tady je to studení jako kráva. Člověk to má dole, vole. Ty vole. Tady straší opravdu. Tady straší, no. Už jde no.